Že jste to rozhodli, když je to neděle, máme normálně volno. Já si nebudu vás zatěžovat nějakým dlouhým povídáním, protože o tomhle sportě, já tím sportem žiju, pro mě to celé život, takže bych asi mohl povídat celkem dlouho. Já většinou se snažím povídat o tom, co lidi chtějí slyšet. Takže pokud něco chcete vědět, tak se ptejte, já vám nic vnucovat nebudu. Každopádně vám vysvětlím, co vím, co znám, a potom, jestli chcete nějakou praxi, tak klidně můžem jít do klece, nemusíme, je to na vás. Teďka jsem dělal seminář v Horních Počernicích, dělali jsme obojí, jeli jsme i teorii, jeli jsme i praxi, můžete se ptát, co se týče diet, co se týče tréninku, co se týče životního stylu zápasníka, nejenom zápasníka, fitness. Prošel jsem sportu hodně, takže to asi nechám takovou otevřenou nějakou konverzaci, než se posuneme dál. Takže povídejte. Já bych se ptal třeba hubnutí a pak vlastně po navážení, tak strava vlastně po navážení a suplementy a dělat. OK, to byla teďka na tom semináři taky nejčastější otázka. To je hodně složitá otázka, to nejde vysvětlit jednoduše. Je to hodně individuální, musí si na to člověk sednout, musí si to vyzkoušet. Popíšu to tak, jak by to zhruba, jak to vypadá, abyste měli představu, neber mě úplně za slovo, protože nebudu s tebou jako o váze, nebudu se bavit o gramech, nebudu se bavit o časech. Je to podle toho, kolik schodíš, já zkazu až 9 kg za noc, jo? Takže jestli schodíš 2 kg, bude to jiný, než když schodíš 9 kg. Je to jiný, jestli jsi poslední zápas večera, máš 36 hodin na to, nebo jestli jsi první zápas, nebo jestli někdo schazuje a na některých soutěžích zápasy ještě ten samý den nebo druhý den. Všechno se to musí načasovat, což si musíte vypočítat sami a projít s trenérama. A když třeba popíšu svůj příklad jako profesionálního zápasníka, když schazuju, to schození jako takový samo o sobě, předtím je dlouhý proces. Já schazuju většinou 10 až 12 týdnů, připravuju se na určitou váhu, nechávám si 6 až 9 kg, 9 je úplně pro mě strop. Pokud mám méně jak 6 kg, tak vím, že to je easy, že to je pohyb, takže se snažím si to nastavit tak, abych měl pod 93 kg, než začnu dělat ten závěrečný wake-up. Když chodím 84, když mám 90, 89, tak vím, že už se nemusím ani snažit, že to je ze dvě odpěknutí, jedno proběhnutí a je to v pohodě dole. Je předtím určitý proces, znovu, to nebudu úplně na gramy, to záleží podle toho, kolik vážíš, jak často trénuješ, já trénuji 4x denně, podle toho máš sacharidy, podle toho máš příjem proteinů, podle toho, jak jsi s váhou, tak upravuješ kalorie, upravuješ proteiny, upravuješ maso, které jíš nebo nejíš, už pak přijdeš třeba na bílou rybu. A to jedno, připravíš, ty se bavíš o tom schození té váhy a o tom nabrání, takže jsme, dejme tomu, že jsi na 90 kg, já si to už vypočítám, mám 84. Budu se vážit, teďka s Xfinkem se vážíme, jdeme tomu v sobotu odpoledne bude za večer zápas, takže se budeme vážit v pátek odpoledne. Xfinku ráda mám šanci, že už se vážíme v pátek ráno, což je pro mě delší, že mám 36 hodin na to, takže ve čtvrtek už nebudu jíst, to je jasný. Teďka záleží podle toho, kolik mám kilo, tam právě bude záležet, jestli ještě třeba ve středu budu už večeřet, nebo jestli už odpoledne ve středu dostavím vodu, nebo zase, jestli jdu 93, tak ji zase máš čtvrtek ráno, že se klidně nasnídám, budu si dávat snídaní. Pokud máte ještě předtím, než zastavíte vodu a jídlo snídaní, tak už nikdy nekoukejte moc na tu nutrickou hodnotu, protože aby tam byly nějaké proteiny a takové věci, za den žádný svaj nevybudujete. Za jeden den svaj nevybudujete, takže spíš jde o energetickou hodnotu, jde tam o to, kolik toho sníte. Že jestli sníte 200 gramů, tak těch 200 gramů budete muset schodit. Jestli sníte 500 gramů, tak těch 500 gramů budete muset schodit. Jestli sníte kilo, to je jednoduchý počet, tak budete to kilo muset schodit. A to se bavíme o tom, že si dáte třeba 400 gramů vloček a k tomu něco napití, to je všechno váha. Voda, jídlo, všechno. Vypijete půl litr, to je půl kila, všechno to je váha, takže klidně můžete posnídat kilo, to vůbec není žádný problém. 300-400 gramů kaše, k tomu banán, k tomu něco napití. Já pokud tu snídaní mám, nebo od večeři, to poslední jídlo se snažím, aby bylo hodně energetický, takže jdu spíš sacharidy, jedu, jo, a pokud mám nějaký poslední drink, tak v tom mám hodně C-čka, po kterým se ještě pochčuju, mám v tom třeba nějaký přírodní projímadlo, takovýhle věci, zapijím tablety, amina, BCAčka, glutamin, případně, co to potřebuji dostat, aby to tělo bylo úplně vyšťavený, tak to bylo moje poslední jídlo, poslední pití. Potom přijde to schazování jako samotný, zastavíte jídlo, zastavíte vodu.
protože cokoliv se napijete, je to váha, budete to muset schodit, takže nepijete. A to chcete zkazovat, každý zkazuje jinak, někdo chodí, nabalíme se, chodíme běhat, někdo skáče švihadlo, to je velice individuální, někdo stínuje, někdo chodí do sauny, já jsem trochu klaustrofobik, já do sauny nechodím, já dělám many, dělám horkou vanu, ale hlavně se snažím udělat, dokud mám ještě energie, tak co nejvíc kilo na ten, na tom páse. Existují krémy, které si dáte do podpaží, do rozkrku a oni produkují pot. Můžete třeba sníst pár chili papriček, ty taky hodně produkují pot. Cokoliv, abyste vyprodukovali pot. Na balice vyprodukovat pot. Pokud schazujete takovou mrdu, jako je 6 až 9 kilo, tak vám až zalehnou uši, tak se stáhnete, že prostě neslyšíte, nemáte v sobě žádnou vodu, je vám mizerně. To jsem říkal na posledním semináři, hodně mě překvapilo, když jsem naposledy dělal 84, jsem to třeba 3 roky nedělal, že to, když schazuju, na to jsem připravený, že to bude peklo. Já vím, že prostě budu ve vaně, že budu schazovat, že se budu potit, že budu v sauně. Já jsem úplně zapomněl na to, jaký je peklo. Pro mě je horší to přibírat, než to schazovat. Jo, to je, to zní hrozně jako absurdně, ale já když to schazuju, tak já vím, že to bude, já jsem na to připravený, já jsem na to psychicky připravený, že budu dřít, že budu schazovat, že mě bude, že na tenhle průvod nejsem připravený. Ale když jsem dělal tu poslední váhu, tak potom jsem měl největší problém to dobrat zpátky, protože tělo dostane strašný šok. To tělo, jak je stažený, jak to už nedobije, to je okamžitě musíte na kapačku, doktorovi vás dokapal, pomalu jíst, pomalu pít. To tělo tak začne bránit, že ztratíte chuť, nic vám nechutná, máte nechuť k jídlu, musíte se do toho jídla nutit. Je to, a dostanete třeba zimnici, to tělo se z toho začne klepat. Hlavně, aby se toho ten zápasník neleknul. To je naprosto normální, to tělo se s tím bude rvát, protože jsem 9 kg schodil, 11 kg přiberu, to je 20 kg rozdíl za jeden den, to tělo se z toho musí zákonitě postavit, prostě to tělo bude, z toho bude v šoku. Ale co je na tom krásný, že to tělo na to zapomene, jako kdyby přesně za ten šok, protože já třeba příklad, já nejlepší formu si myslím, že mám mezi 94 až 96 kg při tréninku. Tohle je moje nejlepší forma. Takže já, když jsem kolem téhle váhy, já schodím na 84, to jsem sice prostě vysláblej, jsem hotový, ale já potom, když to dokrmím a přiberu znovu na těch 94, tak to tělo si najednou, kdyby si řeklo, já jsem tam, kde jsem, tam, kde mě je nejlíp, takže na to jako potom přes noc zapomene. Ale než na to zapomene, tak budete mít záchvaty zimnice, nebude vám dobře, budete mít nechuť k jídlu a je potřeba na to být připravený, jo? Že prostě nejhorší je, když se fighterovi z toho udělá jako fakt blbě, není mu dobře a usne, to vám je líp, protože když se zbudíte, tak vám je super, ale ten fighter chrápe, to je potom ten problém. To je, když to tělo slábne a strádá, mám na každý 2 hodiny budíka a každý 2 hodiny mám. Ať už je to trochu rozinek, oříšků, nějaká oatbar, banán. Já jedu jídla mezi sladkým a kyselým, no, mezi slaným a sladkým, slaný, rejžovej, risotto, klasická zelenina, risotto, to kuřecího, aby mě to chutnalo. Ne kuřecího moc, nebudeme svalovou hmotu, potřebujeme spíš jenom aby to mělo nějakou chuť, dostat do sebe nějakou rejži, takže já mám vždycky jedno slaný a potom mám rejžovej nátip, který mám jenom s proteinem ve vodě, mám v tom ovoce, čerstvý ovoce, borůvky, ostružený, maliny, takovýhle věci, směs oříšků a jdu vždycky třeba jenom 100 gramů té rejže, jenom si 100 gramů rejže, mezi ním nějaké banány, nějaké takové věci, to je slané a pak to mám plný zuby, tak jsem se sladkou, pak se slanou, střídám to každý 2 hodiny prostě až do rána. Piju prvních 6 hodin, můžu pít různý jonťáky s cukrama, se sacharidama, nějakou Snickers čokoládu, to nevadí, jinak 6 hodin po vážení, potom už ne. Zamrdáte se tím cukrama, přepálíte se, můžete se odpálit. Kdybyste na to druhýho dne žrali cukry, čokolády a takovýhle věci, jak se odpálíte, odvaříte, přiberete hrozně moc a nebudete v zápase moc dejchat. Takže ono nejhorší je, že těch prvních 6 hodin po vážení fakt na nic nemáte chuť, do té čokolády se nutíte, je prostě hnusná, dáte si. No a potom, já většinou se odvážím na kapu a najím, plně tak unavíš, že okamžitě usnu. A potom, až se mezi ním několikrát vyspím a probudím se, tak po těch 6 hodinách právě dostáváte ty chutě na to žrádlo a to už zase nemůžete, takže vy když můžete, tak na to nemáte chuť a nechcete to žrát a když ty chutě začínáte dostávat, tak i před zápasem je to jako celkem muka, že nemůžete, samozřejmě můžete se najíst, ale furt jako rozumně nemůžu jít do kebabu a dát si tam bagetu, na kterou zrovna máte strašnou chuť. Furt to musí být to připravené jídlo, který máte a já to většinou mám tak, že okamžitě po vážení mám takový paskvil, kde
který je nechutnej, ale mám v tom všechno, co potřebuji. Mám v tom hydroláty, mám v tom jonťák, mám v tom amina, mám v tom BCAčka. Takhle to mám zamíchaný a takhle to do sebe hnedka posílám. K tomu mám datle. Datle je nejrychlejší zdroj přírodních cukrů, který do vás jdou nejrychlejší. Datle jsou hnusný jak svině, ale žeruje. Rozinky se dají přežít, takže po nich dávám rozinky, ale první ty datle, tyjo. A jako není nic horšího, než když máte žízeň, tyjo, vám blbě a musíte do toho dvouhletý hnusný datle, tyjo. Takže ty si dám, pak si dám třeba nějaký. Někteří fajci to nedělají, já to dělám jenom protože jsem to někde zaslech, tak mě to nějak uspělo v hlavě, funguje to. Když jsem 3 měsíce v dietě, jím všechno zdravýho, hnedka první věc s těma datlama, s tím banánem, s tím drinkem si dám nějakou prasárnu od McDonaldu, Chicken Mac, jenom třeba 3 kousnutí nebo něco, nějakou majelku, aby to tělo natáhlo něco, co nikdy nemělo. To tělo prostě dostává do sebe takový šok. Protože ty sacharidy jsem měl celý 3 měsíce, takže budu jít sacharidy, to je normální, ale najednou sežeru něco, co to tělo nemělo, tak ono to jako sákne a já docela věřím, že v tu energii, že to funguje, takže tohle já si dávám, nepřeháním to tím, že bych si dal 5 hamburgů třeba, což bych si normálně dal, jenom prostě třeba půlku toho sežeru zahodím. Dožírám tyhle ty věci, moje první jídlo by byla nějaká past, nějaký těstoviny s nějakou omáčkou, s jakoukoliv těstoviny, kuřecí s omáčkou, tohle to s ním. A až mám tyhle ty prasárny za sebou a tohle to potom vážně něco do sebe jako fakt natlačím, tak potom už jim jenom dobrý, jenom to risotto, slaný, sladký, ovoce, mám, já hodně jdu grepy, ananas je dobrý, ten je dobrý na trávení, ananas, grepy a různý borůvky, obstružně mají, takovýhle věci si míchám do té a do vloček, který mám vždycky ráno, i potom vážení, i potom v sobotu před zápasem hodně vloček s proteinem, směs oříšků, rozinky, nasekat datle do toho, různý, to je co největší energetická hodnota. Takže tohle to jedu celý den až do toho zápasu. Přijde sobota rána, jsem tak, jak jsem ty cukry neměl, jsem tak nabitej, že se těším, až někomu namlátím, až to ze sebe tu energii vydám. Už stojím v pokoji a jsem načaržovaný jak debil, takže jako fakt to funguje, to, že si lidi myslí, že to tělo bude strhaný, naopak, to tělo na to úplně zapomene, ono se strhá a pak dostane takovej násyp prostě těch sacharidů, já jsem to nikdy nepočítal, ale je to nesmysl těch sacharidů, to do sebe, já fakt mám po sobě budík a jak dětku každý 2 hodiny vstávám, ať jsem unavený, jak jsem unavený, a když jsem jo unavený, tak si to rozmixuju, tak si třeba vločky rozmixuju s ovocem, mám smůvíčko jenom vedle postele, takhle to do sebe naliju ten půl litr a zase chrápot a to tělo tráví a ráno se fakt jako zbí načážovaný. Takže takhle, ale to si, já už budu mít za chvíli v sobě 30 profesionálních fightů, a takže jsem to dělal 30krát, takže si to pokaždé, si to trošku obměním, trošku něco zkusím, když to nefunguje, tak, ale každý se na to musí tak nějak jako přijít sám, ale ten princip je prostě stejný, nahoru, dolů a potom, nebo vlastně dolů a nahoru, ale potom nahoru hlavně to nepřepálit, no. Hlavně se nerozežrát a teď můžu a přijít potom do toho fightu úplně. A u amatérů, když vlastně váží třeba večer a nemají tolik času na nabrání, vlastně mají zápasy už 2 ráno, tak vlastně do sebe dát něco, aby se nezatížil, pak aby nebyl unavený v tom zápase. To je úplně to samé, co jsem říkal já, protože já do sebe taky nedávám něco, co se nezatížil. U těch amatérů bych zaprvé nedělal takovýhle váhy, určitě bych dělal menší váhu, třeba půlku toho, a nejel bych tam ty to žrádlo, co jsem říkal já, ty těstoviny na tohle, to dělal bych to celý na rejži, na vločkách, datle, rozinky, směs oříšků, outbary, takovýhle věci, no. Junťáky, amina, BCAčka, zavodnění, hydraláty, hodně toho zavodnění, a aby se to se dostal co nejvíc, ale zase to nepřepálil. A takový to pití pak před tím zápasem bylo, že už třeba pár hodin před zápasem, tak jako sladký, no, že třeba se mi kolikrát stalo, že se mi opak úplně stěžkly ruce a oproti tréninku se nemohl vůbec držet ruce nahoře. Sladký pití, nevím, co je takový sladký pití. Ale jestli třeba ty jonťáky a tohle, nebo co jako pití. Mně by to bylo blbě, já piju vodu maximálně, určitě ne jonťák, jsou nějaké hydratační tablety, které si hodíš do vody, ale já přijedu na arenu. V momentě, kdy přijedu na arenu, tak piju vodu. Jo, ráno vstanu, ale já na arenu přijdu třeba v 6 a zápasím třeba v 11. Takže minimálně těch 5 hodin předtím piju vodu. Piju vodu, maximálně si za těch 5 hodin mezi tím dám nějaký banán.
a mám s sebou rozinky, občas tam pošlu nějaké rozinky, ale ne moc, aby mě nebylo v době, abych nebyl. Už jsi takové trochu nervozitě a už teď moc nejíš a doporučuju vodu, jonťáky. Záleží, jaký jonťáky, některý těch jonťáků je cukru, to je strašný. Jako, hydratační drinky, jo, a i když piju hydratační drinky, tak je minimálně půl na řetím vodou. Jo, jak jsou takový ty, v Čechách se ani nedělají, ale jsou Gatorade, jsou Powerade, které jsou bez cukru. V Anglii jsou běžně, tady v Čechách jsem se s nimi až nesetká, si je vozím z Anglie. Tak tyhle ty hydráty bez cukru, jo, ale řežu si je s vodou, cukrem vůbec, no. Já neříkám, že ten cukr není jako asi není špatný do toho zápasu, ale každý máme žaludek jiný, mě by to nedělalo jako dobře, abych se z toho pobudil. Vidíš nějaký třeba velký rozdíl mezi českou a světovou špičkou, nebo jakoby ten hlavní rozdíl? Že vlastně jakoby z českých fighterů není jich moc, co jakoby prorazili nějaký zahraničí? Já jsem světová špička, o čem to mluvíš? No, ne. Tak jako to je jasný, ale to je asi v každém sportu. A nemáme moc sportů, ve kterým dominujeme světu, jo? Takže už ani v hokeji posledních pár let úplně nedominujeme a přitom jsme hokejový národ. Tenhle ten sport je u nás v plínkách a říkám to proto, že se to dá srovnat se sousedním s Polskem. Podívej se, co v Polsku chodí na gali lidí, jo? Tam bylo až 65 tisíc lidí, tam 20 tisíc je úplně normální. Pro nás to je ještě číslo, 10 tisíc ještě nebylo pokořený. To v Polsku chodí na okresní přepor, 10 tisíc lidí, to je prostě, sice mají větší národ, OK, ale mají větší vztah k tomu sportu jako takovému. Je to o tom budovat ten národ, budovat ten sport, u nás je prostě v plínkách a co chceš, je tady pár profíků, který já jsem začínal jako vyjazovat na dveřích, rozumíš, že tady každý začíná někde u někoho, ještě nemáme vybudovanýho někoho, kdo by začal jako MMA zápasník a to je ta chyba oproti světu, protože ve světu jsou gymy, kde začínají MMA zápasníčci, začínají, jo, my tady máme někoho, kdo začal box, přišel na MMA, dělal wrestling jako já, přišel na MMA, furt jsme s každým něčím jiným. Až tady budeme v takovým stádiu, že tady budou MMA gymy, kde budou mít prostředí pro amatéry, pro žáčky a budeme tady mít MMA zápasníky, vychovaný prostě od začátku, tak budeme na jiné úrovni, než jsme teď. Ale za na obranu si myslím, že je to jeden z nejrychleji rostoucích sportů momentálně v Čechách, že to je od... Prostě stoupá to nahoru strašně moc a já to vidím nejlíp za těch posledních pět let, co tady zápasím. Jsem přišel tam, jak jsem tady vůbec neznal tu scénu, když se tady podalo 1000 do toho hotelu, kde jsem zápasil poprvé, tak to bylo strašný, ale bylo strašný číslo. Teď už jsme na 10 000, jo? Takže když to dobře bude, prosinci bude 15. Takže si myslím, že k tomu dorůstáme, ale ten sport ještě není tady pochopený, není braný tak, jak je ve světě. A já říkám, když jsem zápasil v Americe v UFC, tak když jsem přišel do Čech, tak v té době mě tady skoro jako nikdo neznal. Když jsem přišel po Vegas, tak tam znal každý se mu fotil, oni tam ten sport jako sledujou, když jsem byl na podkartě, každý měl nějakou moji fotku, chtěl, abych se podepsal, protože tam ten sport prostě sledujou, mají to načtený, vědí, kdo je na kartě, chodí brzo na ty zápasy, sledujou to, takže je tam ten sport jinde a jede tam od 96. roku. UFC jako takový od 96. roku. Já si myslím, že tady v Čechách je jako takový, až to trošku začalo, XFN, Octagon a tohle, možná se o rok někde netrefím, ale myslím si, že tak 2016, kdy se to začalo, 2015, 2016, kdy se tady začalo, když opomenu GCF a takovýhle věci, kdy to fakt začalo mediálně stoupnout, tak 2015, 2016, to jsme o 20 let pozadu. A za těch 20 let se dá udělat strašné práce, rozumíš? Box 100 let je před náma. My máme 100 let, než doženeme box, aby jsme byli třeba na takových financích a na takové kvalitě, jako je box. Takže si myslím, že to je jenom čas a myslím si, že to děláme dobře a děláme to líp než ostatní Evropa. Jo? Dobře, ty nás srovnáváš se světem, tam je Rusko, tam je Brazílie, tam je Amerika, ale já srovnám nás třeba se Slovenskem. Já si dovolím říct, že Slovensko porazíme v každé váze. V každé váze tady máme frajera, ve které Slovensko dokážeme porazit. Dovolu si říct, že máme v každé váze frajera, kde dokážeme porazit Německo. A těch zemí je hodně. To je Bulharsko, to je Maďarsko, to neznám někoho,
Jo, rozumíš, Itálie, Španělsko. Neznám Španěly, kterým bychom tady nedokázali porazit. Jo, potom jsou země, jako je třeba Švédsko, kde tam jsou na tom líp. Ukrajina, tam mají dobrý Ferrari a potom ty Rusové, ale jako tady po Evropě máme hodně dobrých jako borců, máme těžkou Pešta, ten je fakt dobrý zápasník, který by po Evropě toho porazil hodně, máme 90 roků Procházka, ten ve světě poráží kdekoho, máme 84 v Dně, máme 77 Kincla, máme tady Muradova, Monstra, máme Kozmu, máme Jumboxe, jako těch men tady je hodně, který by dokázali. Máme Pudilovou ženské, ta žádná Slovenka na ní nemá, a nebo Olex z Evropy, rozumíš? Takže zas úplně tak špatně na tom nejsme, jak lidi říkají. Takže těch zápasníků nemáme braky, ale máme hodně dobrých zápasníků. Máme teďka Melona Petráška. Jde to, a to je ještě malý klub, nezapomínej, že Procházkovi je 25, 26, tak nějak Melonovi to samý. Rozumíš, za 5, za 10 let ty zápasníci budou úplně někde jinde. Takže oni mají před sebou ještě 8 let, než budou v mých letech. Za těch 8 let se dá udělat prostě kus práce, si myslím. No. Takže oni mají náskok. Teďka říkáš, že ti čeká nejtěžší soupeř. Tak se chci zeptat, jak se na to připravuješ. Jestli ta příprava je něčím jiná, než jsi se připravoval třeba na Pína nebo na... Ale tak to asi ne, ten bude určitě jiná než na Pína, protože je specifická na každého soupeře, je příprava specifická. Tenhle ten soupeř má černý pásek jiu-jitsu, výborný jiu-jitsu, 16 let ho nikdo neukončil. A tady hodně spáruju, teďka třeba, když se bude specifické přípravy, spáruju s hodně černýma páskama jiu-jitsu, spáruju ve špatných pozicích, když jsem, protože natolik si věřím, že jsem si zcela jistý, že ten zápas budu dominovat. A vím, že to ví i on, že ten zápas budu dominovat a on jediný, co bude dělat, bude čekat na můj kimu. Bude čekat na můj takedown, aby mě utáhl na gilotinu. Bude čekat na můj takedown, aby mě utáhl na kimu. Bude čekat na nějaký mu špatný pohyb, aby udělal svý. On se nebude snažit dominovat, on se nebude snažit mě mlátit, on bude čekat, že za těch, on je na to zkušený, že věří stejně jako Pavel Dorotej od nás, že za těch 15 minut udělám chybu. To je dlouhá doba 15 minut, že tam jednu prostě chybu udělám. Takže já se snažím teďka trénovat nedělat chyby. Prostě soustředit na to nedělat chyby, nenechat někde ruku. Tohle jsem udělal s Hermansnem, prostě ten zápas bych dominoval, lítnul jsem na něj, špatně jsem si hodil, spadnul jsem z triangulu do ambáru, prostě udělal jsem jednu chybu po druhé, snažil jsem se zachránit jednu věc, spadnul jsem a tohle se mě tam nesmí stát, protože stejně jako si věřím tomu, že jsem byl lepší než Hermansen, tak věřím tomu, že jsem lepší zápas, v momentálně jsem v lepší formě než on, ale on to jako chyby dokáže využít, takže proto to asi bude. A hlavně se na to musím dát dohromady v hlavě jinak trochu, protože už jsem stejně, teď jsem zápasil, ze 14 zápasů mám 13 výher a jsem v té samé pozici, kde jsem byl s Hermansnem. Už teď jednáme z UFC, jednáme o kartě, která bude v dubnu v Londýně, protože se mi to nikdy nepovedlo, chtěl jsem v Londýně vždycky nastoupit. A zase jsem zápas o to, abych ten kontrakt dostal, stejně jako s Hermansnem. A kdybych porazil, tak vzali by mě. Takže teďka Ribbon je poslední překážka před tím, abych ten kontrakt dostal, abych doručil aspoň to, co jsem že jsem fanouškům slíbil. Takže já se tím jako hodně stojím, že něco řeknu, že do 3 síly. Takže teďka to zase bude, už jsem tam jednou byl, to 3 roky zpátky a už jsem byl tak blízko a teď jsem tam znova. A nemyslím si, že mám před sebou další tři roky tohle snažení a trápení, ale protože už jsem to těm fanouškům slíbil, tak bych za 3 roky musel tím takhle zabrat a zas vybírat soupeře a zas hrát tuhle tu hru, kterou hraju. Už jsem takhle blízko, jsem jeden zápas od toho. Neříkám, že už potom nebudu zápasy, tady, že jsem slíbil o tu arenu, v té zápasy chci, ale nastavil bych si to už potom tak, že bych neměl takhle složitýho soupeře prostě, no. Protože říkám, jsem zápas od smlouvy, no. Tam už tuší do té autoherany, kdo by to mohl být, nebo vůbec? No, tak tuším, no. asi bych to neměl říkat, on teďka, že má zase nějaký problémy, vykřikoval si o to. Nevím, uvidím. Teďka jedná je o nějakým zase Němcu. Měl to být Čech do autoherany, který jsem říkal, OK, když teda chce, když to se ten zaplatí, tak jo, ale teď to zase nevypadá, takže nevím, soupeře ještě jako nemám. Jak
nějaká specifická věc, na kterou by se připravoval jinak, kdyby byl už UFC? Něco, na čem bys musel zapracovat trošku jakoby víc oproti třeba soupeřům, který jsi měl tady v Česku? To asi ne, to asi ne. Já bych se připravoval, já jsem na každý soupeře připravoval specificky. Akorát bych musel nějak oprášit pravidla, nevím, jak to mám teďka přesně s váhama a s dokapáváním s takovýma věcma, že bych se možná musel držet váhu trochu níž, než si ji držím teď, že bych jako celoročně musel tu dietu trochu překopat, abych se vždycky po zápase nevyprasil, jako se vyprasím teď, že mám přes metrák, musel bych třeba celoročně kolem 93, 95 si to držet a být tak prostě disciplinovaný celoročně. No. To je asi jediná změna, kterou bych dělal. Studuješ hodně své soupeře, jako dělal studuješ hodně jejich časté techniky a tak dále, nebo spíš se soustředíš na tu svoji hru a jenom tak? Já tu svoji hru tomu soupeři stejně vždycky vnutím, jo, to je jako úplně jedno, co on dělá, jak to vnutím, oni furt říkají, ty nic jenom děláš, ty jenom házíš, ty se po ní, funguje to, prostě já to nebudu měnit, dokud to bude fungovat. Krásný je tom, co dělám, je to, že já jim řeknu, co udělám, to stejně nezastaví. Já jsem tím slovy řekl, já tě hodím, když staneš, tak tě hodím znovu, já tě hodím znovu. A nic nevymýšlím, není žádný trik, tak to prostě je, já si jedu svoji hru. Oni musí vymýšlet něco na mě, oni furt něco vymýšlej a Pino vymýšlel a Kincel vymýšlel a oni ani vymýšlej to. Teď se soustředím akorát na to, že se prostě učím obrany na takový ty překvapení od toho Ribona, že ty překvapení má gilotínu, má kimuru, má amerikánu, má ty sweep ze spod. Jsou takové věci, které musí držet stabilitu a hlavně mi si dává příležitost už na prvním místě. Už prostě věci, které bych u Kinsla nebo u Pína vůbec neřešil. Já když rozletím svoji kombinaci a vletím na single leg takedown nebo na double leg takedown, s hlavou venku nebo s hlavou vevnitř mě to úplně jedno, protože to budu, Ribona už ne. Když nechám hlavu venku, tak tam už budu se bojovat na takedown a už zároveň budu bránit. Tak to ani nebudu dělat, prostě půjdu vždycky s hlavou dovnitř, vím, že mám hlavu krytou a i když ten takedown s hlavou ven mám dostal na ET, tak prostě s tím soupeřem ho dělat nebudu, protože ho sice mám na ET, ale riskuju tím otevření krku, riskuju tím nechanou venku ruku, na což už teda taky jako mám na to obranu, ale proč bych ji tam nechával, abych se potom musel bránit. Prostě půjdu s hlavou dovnitř, budu se to snažit držet ze začátku úplný postoji, protože věřím tomu, že on mě má naštvenýho, že mě se nedrží na zádech, já věřím tomu, že on se mě bude snažit dát na záda, aby to mělo jednodušší, takže budu kontrolovat jeho takedowny, front headlock, budu se snažit jít za něj, namlátit mu tak dlouho, než mi něco povolí. On musí vidět, že mám víc moci kola, že je mlácený, že je bitej, aby se neotočil, aby mi dal záda, aby mi dal side control nebo něco takového. Já ho, když budu hrát judicu, co jsem hrál s Kinslem, tak ho v životě neukončím. S Kinslem jsem to hrál safe, hrál jsem judicu, nikam jsem nespěchal, nikam jsem nepřecházel, prostě dominoval jsem. Pokud budu jenom takhle dominovat s Ribonem, tak ho v životě neukončím. Nemám šanci, musím ho vyprovokovat úderama k tomu, aby on se musel do nějaké pozice mi otočit, dát mi half ground, dát mi záda a nechat něco zabrat. Ale to budu muset těžkým ground and poundem, které jdu teďka hodně. Valím pytel, valím sparingy, valím ground and pound, jedu na stop, musím ho prostě rozbít, jenom by to nedal. Můžu, co psychologická příprava nějaká před tím zápasem, když řešíme tady dietu a tak dále? O tom jsem teď mluvil, že se budu muset jako v hlavě trošku srovnat, protože to je to tam, kde jsem byl, je to na mě těžký břemeno, ale té psychologické přípravě, to si každý musí trošku nastavit sám, ale já fakt věřím tomu, že psychologickou přípravu trénujete tady v kleci, jo, tady je, když tady na tom tréninku, já se nemůžu jít za psychologem a nebo za psychokoučem, který fungují, ale a dívat se do zrcadla, říkat si nějaký fráze, které mu věřím, nebo chtít po něm, aby on mi řekl, že jsem dobrý a ten mi poplácá po ramenech, že jsem dobrý. Já to musím vědět sám. To je jediný, jak se psychicky nastavíte správně. Já musím vědět, že když je trénink od pondělí do pátku, že jsem ve středu nechyběl, že jsem ve čtvrtek nechyběl, že jsem tady byl dvakrát, že jsem ve čtvrtek byl dvakrát, přesně jak mám být. Musím vědět, že mám fízu. Na to jsou fyzické testy, které musím splnit. Prostě na to není výmluva. Může vám nejít nějaká technika, ale nesplnit fyzický test, na to není výmluva. Pokud jste ho jednou už splnili a teď ho nesplňujete, tak jste nyní prase. To se nedá
A nebo se vám děje něco v životě, máte zranění, nebo nějaký rodiny, musí tam být nějaký důvod, jak se na ten zápas vysedete. Ale už jenom to, že by šel na fyzický test, třeba na běžící pás, a já ho nesplnil, už to mě psychicky rozhodilo. To si říkám, že ty kluci sedí v šatně a jsou nervózní, jestli to dopadne nebo ne. Že prostě přemýšlej, že vědějí, že něco neudělali, že něco obstrali, že dietu, trénink, nebo jako proč by to nemělo dopadnout. Já jsem lepší fighter než nějaký Kinsel, já jsem to věděl. A jediný, jak můžu prohrát, když nebudu tvrdě trénovat, když nebudu dostatečně připravený. Já jsem věděl, že to posledně každý den, já jsem věděl, že limity, že nejenom, že je splňuju, že mám svoje personální rekordy na těchto těch limitech, že ukončuju sparingy, který by si s ním vytřeli prdel, prostě já s nima trénuju, já se ho spáruju, já je ukončuju, tak si tak vždycky říkám, jako, z čeho mám být nervózní, z čeho, jak mě můžu porazit. Zatím, co on byl někde tady na dovolené v Americe, se tam vyfotil u Sochy Svobody, tak já jsem prostě makal, já jsem dřel, já jsem splňoval všechno, co po mně trenéři chtěli a víc, takže takhle jsem jako psychicky motivuju já. Kdybych nesplnil ten test a seděl, tak bych se asi jako v hlavě užíral a říkal bych si, co kdyby, no, to může mě dojít víza nebo něco, takhle sedím a naprosto, já nejenom, že jsem mu to na tom treštu říkal, já jsem to byl naprosto přesvědčený, já jsem tomu věřil, ale měl jsem důvod tomu věřit. Vy nemůžete si to vsugerovat do hlavy, dát si věřit, já vyhraju, vy musíte vědět, proč tomu věříte. Vy musíte jít s někým spárovat, musíte mu namlátit, musíte ho několikrát ukončit. Já jsem spároval s lidmi, jako je Procházka, jako je Melon, kteří jsou dvakrát takový. Já jsem s nima spároval jeden po druhým, spároval jsem s ním, házel jsem s nima a říkám si, ty vole, malá tlustá 77, já tady spáruju s Procházkou, že dnes to bude šampion Rizinu a nedělá mi to žádný problém a mám se jako bát z Kinsla, to určitě ne. A hlavně jsem to MMA nemohl udělat, aby on vyhrál, aby tady byl Kinsland. Já jsem musel těm klukům ukázat, že zkrátka prostě neexistuje v tomhle sportu. Já jsem tam 27 let, já dřu, já si něco buduju, a pak přijde nějaký Kinsland tady z Hradce, který to dělá 5 minut, bude vyřvávat, že chce fight, protože si chce něco vydělat a porazí mě. Jenom protože věděl, že jsem nemocný, že nejsem v té fyzické formě, jaké bych měl být, to asi. Takhle to nefunguje, já jsem rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. A jestli jednou s ním bude odveta, jestli si ji vybojuje, tak to dopadne ještě hůř, protože jsem se na něj sáhnul. Už němu nebudu mít vůbec žádný respekt a dopadne mnohem hůř, než dopadnou teď. Normálně ne, že každý kolo prohraje, bude tam bitej, bude to ostuda, protože on už nic jinýho na mě nevymyslí. Jediný, co zkoušel vymyslet, bylo to, že se v prvním kole nebo v druhém kole unavím a on ve třetím zaútočí. Já jsem se mu po prvním kole vysmál, po druhém kole jsem se mu vysmál, seděl tam unavený, hotovej, říkám, tak co je, já jsem ready, já jsem stál za tím, co on seděl. Takže tohle, když udělám znovu a já se nafízuju, čím on mě chce porazit? Já mám hlavu tvrdou jak debil, mě může mlátit celý den, mě to nevadí, dobře, tak mě dvakrát, třikrát trefilo, každý to potom chytil, a to je za 15 minut se dvakrát trefit. Kolikrát se trefím do člověka já, že pod mnou, kolikrát dostal Polák a nikomu ho neumílám, že dostal Polák. 20 rán, prostě vydržel, mě může mlátit celý den, mě neukončí, mě neutáhne na submission, on na to nemá sílu, nemá na to techniku, nic, bude se bát, když to pro něj dopadne dobře, tak bude zase 3x5 minut bitej, ale já si nemyslím, že to pro něj dopadne, já si myslím, že ukončím, nebudu mít už ten respekt, co jsem měl k němu teď, já tam prostě přijdu a nebudu hrát tu safe game, jak se říká, opatrnou hru. Já tam prostě půjdu a budu dělat to, co dělám normálně. Normálně ho zvlátím. Jako to dělám v každém fightu. To byl jediný fight, kde jsem fakt byl pozadu, kde jsem brzdil, kde jsem se hlídal. Tohle musím neudělat. Já tam prostě přijdu, postavím se před něj a i ve stoje budu mlátit, protože vidím, že ze mě měl strach, on chodí do země, že já se trefím, tak je konec. Když se trefí on, tak co, tak jedeme dál. Se trefí dvakrát, a on nám klidně free shot. Ale dostane na máce, on tu sílu prostě nemá. On pokud něco chce dokázat v tom sportu, tak ať přestane být línej, tlustej, ať začne hubnout do 77 a zůstane tam, kde byl, tam se mu celkem jako dařilo. V té 84 nemá co dělat. A myslím si, že trošku sází, protože on má, nevím proč, ale má celkem velký vliv na XFN a XFN plánuje, že od roku 2019 titulový zápas bude 3x5 minut. Ne, 5x5 minut, takže on si myslí, že mě utáhá v pěti kolech, protože lidi říkají, ale kdyby to bylo 5 kol. Kdyby to bylo 5 kol, tak první 3 prohrál, i kdyby poslední dvě vyhrál, prohrál 3-2 na body, to za prvé. A za druhé se mu to stejně nepovede, protože aby se mnou šel titulový zápas,
já držím titul v 93. Ten člověk by byl po smrti, kdyby se mohl v 93. Kdyby tam přišel 92 kilo, potloustlej, na tu 93 vůbec nemá, aby se mohl 5-5 v 93. A pokud se mu chce jít 5-5 v 84, tak by napřed musel porazit Muradova a na to nemá taky. Takže on nemá tu možnost, jak se mnou zápasit 5-5 minutových kol, když si myslím, že se na to spolíhá, proto to chce v tom roce 2019. On pokud bude chtít, abych já chodil 84, tak to bude netitulový zápas a bude to na 3x5 minut a dostane mých na mláce. Takhle to je úplně jednoduše vyřešené. A není to takhle zbytečný, nepřijde třeba zbytečný zápasy tady prostě mezi, když říkáš, že se připravuješ x týdnu a všechno, tak Já jsem zaplacený, rozumíš, takže a zrovna za Kinclerů jsem za 4x víc než za koukoliv ostatního, takže pokud mě chtějí dát hodně peněz za jednoduchý zápas, rozumíš, když někdo v práci přidá za to, že tam můžeš být méně hodin, tak... Ale když to vezme z té sportovní stránky, jako... Ale já si plním ty své sportovní povinnosti, já mezi tím, než půjdu s nějakým Kinclem, tak porazím Ribona, porazím Babeného v březnu. Já si splním všechen ten plán, tenhle ten Kinsel, to je jenom něco navíc, to je něco, co český fanoušci chtějí vidět, jak se tento chtějí vidět a když za to chtějí zaplatit, OK, já taky potřebuji vydělat, rozumíš, já prostě dělám těžký zápasy za mý peněz a pak přijde nějaký malý tlustý Kinsel, za který dostanu dobře zaplaceno, takže jako byl bych asi blbec, když řekl, že ne. Takže to je zápas pro mě za odměnu, protože jak trenér říkal, že to je taková malá výhra v loterii. My jsme dostali dobrý peníze za Attilu a místo Attily nastoupí Kinc, tak happy days, rozumíš, to je krásná výměna. Takže pokud mě ho v červnu zase dají, tak jo, a pokud ne, pokud to bude Pína, tak to bude sice zamíní, ale zase jednoduchý zápas na Pína. Už teďka vím jeho slabiny, vím, jak se ho stáhnout, ukončím ho stejně, jako jsem ukončil předtím. Máš pravdu, že to je zbytečný, ale děláme to i pro peníze. Já si potřebuji vydělat, už před sebou nemám tolik let kariéry, jo? Jako třeba má Melon, jako má Denisa Procházka, takže takhle, ale myslím si, že nebo vím, že pokud porazím Rybona, jakože ho porazím, tak v tuhle tu dobu, kdy mám zápasy s Kinsem, tak už stejně asi budu zápasy v UFC, takže k tomu ani nedojde. No. Jsem několika videí říkal, že je důležitý ztratit vlastně první dech před zápasem. Nejdůležitější věc, kterou můžeme dělat. Jedna z nejdůležitějších věcí. Pokud nestratíš první dech, tak ti garantuju, že ho ztratíš v pleci. A když ho tam ztratíš a někdo ti u toho mlátí, tak je problém. A proto to je první dech. Když ho ztratíš před plecí, tak po druhé už ho nestratíš. Po druhé, když už ho ztratíš, tak si ztratil fízu kompletně, to už je průser. Ale ten první dech je průser, když začne píchat boku, jak si zdravíš. Tady můžeš chvilku si oddychnout, tam ne, tam tě u toho někdo bude mlátit, no, to je velice důležitá věc. A to vidíte občas, někdo jede, mlátí ho 2-3 minuty, a to je ten první den, kdyby ho ztratil předem, tak se mu to nastane, no. A potom vidím zápasy, tolikrát se dostane u toho, oni jedou 3 minuty, na novo odpadnou, prohrajou zápas a pak říkaj, tjo, já jsem v pohodě, abych mohl jít znovu, protože jsem ztratil první den, podceňuje to. Je to dost důležitá jako součást. To si tady, jestli budete dneska trénovat, jak si klidně můžeme já stát do míry. A tak třeba zápas Conorka z tvýho pohledu? Za mě, já jsem doufal, že se nestane. Já jsem věděl vždycky, že ho Conor nemůže vyhrát. Já potřebuji, aby Conor vyhrával, to je, že on přináší prostě popularitu pro ten sport. Ten Khabib tomu sportu nikdy nepřinese takovou popularitu jako Conor. Ať udělá, co udělá, tak to nikdy nebude stejný. A Khabib je prostě úplně jiný zápasník. To je jakýkoliv MMA odborník, kdo si myslel, že by mohl dopadnout jinak, je blázen. 27-0. Neprohrál nikdy ani kolo. Ani jedno kolo. To je prostě úplně jiný druh zápasníka. On je jako fakt opravdový šampion. A prostě to bohužel dopadlo tak, jak to dopadlo. Akorát mě teda mrzí úplně nejvíc, že když už teda on si neuvědomuje to, že by měl být ten role model, nebo možná to vidět nějak jinak, já tak vidím, že možná, že ten sport tady v Čechách je jako špatný, kolikrát jsem taky na straně, že Kinsel by si třeba zasloužil facku nebo něco, ale prostě si nemůžete dovolit jako sportovec, jako příklad pro ty kluky, co udělal on, to je prostě špatně, on si neuvědomuje, jako má, když někdo na sebe, vy ho můžete jít zmlátit.
ono tam mohl uškrtit a pak se na něj postavit a já jsem mi to říkal, bejt nad věcí, to je ten nejkrásnější pocit, když vás někdo dva měsíce sere nějakým trash talkem, říká nějaký nesmysl, a vy opak můžete zmlátit, pak se na něj takhle postavit a v duchu si říkáte, já jsem ti to říkal, to je nejhezčí pocit na světě a zkazit to tím, že skočí na jeho trenéra, stejně to je fight, který nemůže vyhrát, co od toho čeká, stejně ví, že tam někdo vletí, že to někdo roztrhne, to je jako já jsem, já neuznám ani rvačky na ulici, v hospodách, tohle to já jsem léta dělal, na dveřích vyhazovat, že tohle fight, který opravdu nemůžete vyhrát, tím nic nedokážete, venku na ulici servác, jakýkoliv, na někdo může flusnout, mě může pochcat boky, já to prostě přejdu, to je, když ho zmátím, tak ho ublížím a zavřou mě za to. A nebo si o něj zlám ruku, nebudu moc zápasit, nebo na mě skočí pět jeho kamarádů a prostě namlátí, prostě na ulici to je takový fight, který člověk nemůže vyhrát. A takže by člověk měl být trochu diplomat a řešit to jinak. Pokud si potřebuje vybouřit nějakou svou energii, tak tady. Jaka by měl udělat úplně osaný, měl tomu Conorovi namlátit. A dneska by jeho jméno bylo úplně jinak vážený než teď, protože ty Irové zase mají výmluvu, zase to furt jako v podstatě vyhrál ten Conor. Takže, ale on Khabib ani nemá takovou mentalitu, mě přijde, takový mu to je jedno, že mu nedají výplatu a to ti nemůže být jedno. Pokud chceš ten sport reprezentovat, pokud chceš být šampion, tak těm lidem musíš být příkladem a musíš se tak i prostě chovat. A Conor, ať je jaký je, ať říkal, co říkal, tak dal prostě těm klukům nějaký nástřel, dal jim smysl, těm Irům dal prostě, dal jim hrozně moc do toho sportu, tomu sportu dal hrozně moc, ten sport se změnil, sport, boxeři přišli do tohohle sportu, to předtím nikdy jako nebylo, no, takže taky to dělal po svým, taky neříkám, že to, co říkal, ale dělal, a co mu říkal, bylo správně, ale chce to nějak do toho určitou hranici, no. Ale Khabib mě v tomhle tom zklamal, no, to je zápasník, tak to bylo špatně. Teďka největší problém, že ta Conorova, teďka kam s Conorem, co s ním, v té váze jsou další tři nebo čtyři chlapy, který ho porazí. Jo, taky prostě, teď co s ním, on nutně potřebuje vyhrát. Nutně ho potřebuje dát někomu, kdo vyhraje. Přemýšlel, že by šel boxovat s tím, s někým, že zase bude boxovat, zase by to prohrál, on nutně potřebuje teďka nějakou výhru, takže možná ta třetí s Diazem by bylo dobrý, byť a šel Conor nebo něco, myslím si, že by to UFC mělo hodně promyslet. Conor teďka fakt potřebuje vyhrát, aby se vrátil zase tam, aby zas mohl být nějaký trash, aby zas mohl přijít s něčím tím. Že jestli teďka po druhé prohraje, tak se s ním stane něco takového, jako se stalo s Andersonem Silvou. Hodně lidí na ně teďka zapomíná, ale pět let zpátky to byl Anderson Silva. Teď se o něm moc nemluví, takže nechci, aby se to stalo i Conor, on zase potom jako přijde někdo jiný, no, ale uvidíme kdo, no, aby nebyl takový neslaný, nemastný, jako je Khabib. Nepřijde ti, že Conor si už prostě třeba s tím Mayweatherem vydělal moc a ztratil trošku motivaci. Ale já to naprosto chápu, já ho i obdivuju za to, že do té klece jako znovu vlez, rozumíš, protože to i třeba teďka, jak budu mít s Tysonem, lidi odsuzují Tysona za to, jaké byla tohleto, lidi se nedokážou žít do té situace, čím my si procházíme. My od dětství trénujeme, my neznáme to, co ty ostatní lidi znají, jak chodí na party, drinky, ženský, kluby, klas, chlebíčky, ty kluci to nikdy nezažili, ty byli v posilovně, ty byli mlácený, ty byli pitý, Tyson to nikdy neměl, najednou přišel k penězům a začal řádit. To samý John Jones, v 21 letech mistr světa, nejmladší mistr světa, nikdy tohleto nezažil. Univerzita, kolíž, sportoval, makal, trénoval, dřel, najednou přijde k penězům, lidi se neudržejí, ani když ty peníze nemají, okay? Jak se chceš udržet, když nic nemáš, jak byl ten Tyson, já se do toho dokážu vzít, ty nic nemáš a najednou máš, co chceš, tak to je prostě, je to těžký a to samý s Conorem teďka, on vydělal 100 milionů dolarů za zápas a teď zápas a box, teďka zápasil s vrahem, co má 27-0 za 3 miliony. 3 miliony dolarů jsou furt strašný peníze pro nás, pro všechny, ale dostaneš 100 milionů za to, že tam někde boxuješ a potom
3 miliony dolarů zadlužili s Grahem. Kde je tam motivace, rozumíš? To je takový, tam pro ně už fakt byla ta motivace, že ty Irové ženou dopředu. Každý fighter si tu motivaci musí jako umět najít, ale každý člověk by ho měl, by měl ty fightery pochopit, když udělají v životě nějaké chyby, když tu motivaci ztratějí, protože to, co udělali oni, v některých případech lidi dělají dnes běžně, dnes a denně, furt to lidi dělají, ale nikdo si toho jako nevšímá, nikdo to nevnímá, protože to nejsou mistři světa, nejsou šampioni, ale lidi si nevědí, že to jsou normální lidi a někdo to třeba neunese. To je jedna taková z otázek, kterou bych chtěl dát Tysonovi. Já jsem tu jeho motivaci, on neměl finanční motivaci, jako má třeba Gregor si chtěl vydělat, že jo, ale Tyson vždycky říkal, že prostě jeho motivace jako ta finanční nebyla, to je dost vidět, protože on to neřešil, jeho peníze projevali všichni ostatní, on prostě fakt měl v sobě ten killer instinct a chtěl zabíjet, fakt těm lidem chtěl ubližovat, on byl fakt do toho sportu zapálený, ale pak v té jeho kariéře vidíte, najednou se zlomil, on po zápase tam stojí a říká, já už to v sobě nemám, to, co jsem v sobě měl, já už v sobě nemám tu agresivitu, já už nejsem ten killer, jenom. A nad tím po zápasovým rozhovorem já vždycky přemýšlím, co byl ten zlom, jo, co se v něm zlomilo, byl to věk, byla to životní událost, bylo to, co byla ta ztráta motivace, jo, to je, protože já tu motivaci mám vždycky nějak jinak nastavenou, vždycky si, to je taky důležitý, vždycky si nastavte, proč to vlastně děláte, pokud nemáte původ něco dělat, tak to přestanete dělat, tak se to, a mně se to každým rokem mění, dřív jsem do toho byl zapálený, mě to fakt bavilo. A přišla chvíle, kdy mě to naprosto přestalo bavit, ale začalo mě to živit, takže mě nic jiného nezbylo, takže mě to živilo. Pak přišla situace, kdy jsem přišel tu smlouvu a chtěl jsem se na to už úplně vystavit, neměl jsem žádnou motivaci, ale potom přišlo vězení, ve kterém jsem měl čas přemýšlet, a mě trenéři hodně namotivovali, že jim to dlužím, že se mnou ztratili 10 let života trénovat mě, takže jim nemůžu dejít na prohře. Takže prostě dám si ještě jeden zápas, až vyhraju a ukončím. Tak mě do toho takhle namotivovali a po té výhře jsem si k tomu zase čuchnul a vrátil jsem se k tomu. Teďka mám dost tu motivaci, že vidím, že ten sport zvedám, vidím, že lidi reagujou, že já dělám online trénink, mám přes 120 lidí na online tréninku a vidím, že schazujou, že díky mně chodí, že makají, cvičejí, tak je to úplně jiná motivace, rozumíš? Takže teďka mám 120 lidí, který motivuju, který díky mně vstávají, běhají, dodržují větu, kterou jim píšu, a i kdybych už nechtěl, kdybych už bych nechtěl, jak já teďka můžu nevstát a nejít trénovat a nevyhrát zápas a ukázat jim, že já jsem se na to vysral a zároveň jim psát, vstaň 6 ráno, aby si zaběhat. Víš, jak to myslím, takže už teďka ty lidi jsou moje motivace, takže už se na to nemůžu vysrat, ani kdybych chtěl, ani by se mi prostě nechtělo, už kvůli ním. Prostě a kvůli lidem, kteří mě fandí, prostě musím stát a musím to udělat, abych jim ukázal, že to jde. Takže člověk si tu motivaci přeorientovává. A finanční motivace, to tam bude vždycky, protože si vždycky budu říkat, že jako zápasím 27 let a 25 let jsem to dělal zadarmo a teď začínám vydělávat, tak jsem to přece nevysvětlil. Tak ještě někdo něco? Tak mě zeptejte, jako nejblbější otázka je ta, která nepadne, jako za mě, jo? Takže jestli... Ne, všechno jsme si to... Chce někdo trénovat? OK, ale tak mě teda aspoň řekněte, co chcete trénovat. Můžeme zkusit tu ztrátu dechu třeba? To už začnem tak, jak tak, tomu se nevyhneš. To začnem tak, jak tak, bez toho žádný trénink není. Můžu jenom já. Jak jsi říkal s tím nejblbější otázka, tak to nebude otázka, ale spíš tím, že jste tady opravdu jako všeho, buď někdo MMA z vás dělá, někdo naopak vůbec ne, tak mě tak jako napadlo, jestli by si vzal do té kleci a vůbec ukázal, jak to vlastně příjemný nebo nepříjemný v té kleci je, když se natlačíš, ať už na to pletivo, jo, okay, prostě to přesně ten zážitek, taky... jak se zavřou ty dveře, prostě i k tomu říct nějakou tvoji historku, že není potřeba, aby odsaď se odplazili, to možná potom máš. Jo, ale... říkal, jestli tě kardio nemusíme kruháč, můžeme techniku, můžeme tohleto, teďka jsme nějaký příchodě, jsme nějaký kruháč, tak se na to můžeme zaměřit, můžeme i ke kleci, protože v tom kuráči jsem jim říkal, všichni říkali, tyjo, to je hrozný záhul, to je nářez, tohleto, jak je to záhul, nářez, tady mátím pytel, tady mátím lapy, nic ti nemátí zpátky,
počkej, až budeš dělat to samý a ještě tě u toho někdo nemlátí. Takže se předležte, půjdem do klece, dáme nějaký takedowny a dáme nějakou pressure, když vás někdo... Přesně, když bys to trošičku vysvětlil, no, potom, co ty si zažil v té kleci, když se ti tam něco stane, protože taky kolikrát si třeba dostal nějakou blbou ránu nebo cokoliv. Tak... Ten nejpříjemnější pocit, když wrestler háže wrestler, co jsem zažil s Ronnie Marquezem, a to si ukážem dneska. Já vás postavím na klec a ukážu vám nějaké obrany a budete bránit. A někdo vás hodí a vy musíte vstát, Jako Kencel, taky musíte vstát a utíkat a vstát a utíkat. To je hodně nepříjemný pocit, takže to můžeme zkusit. Takže se převlečte, já se taky převleču. Čas, pojď ty, zůstaň na kleci, jdeme dolů. Dělej tak, aby ti nezvali dolů. Ne, dej mu nohu, napřed, dej mu nohu. Vem si jeho nohu, chyť ho za nohu. Teď, jeden. To je ono, stop. Znovu, dej mu nohu, znovu. Yes, ok, zůstaň tam, pojď, jdeme dolů. Dej mu nohu. Když už tam máš, tak budeme ti dolů, když ho tam máš, tak budeme ti dolů, pojď domů, dolů. Tá, eu não abro, está vindo você mais perto, não, tá, eu não abro, né?